Ahojky, vítám vás u dnešního videa. Dneska jsme si přeparkovali karaván trošičku blíž ke statku, protože jsme se rozhodli, že by bylo docela dobrý po roce, kdy už ten karaván teda vlastníme, zkusit postavit předstan. Když jsme karaván před rokem kupovali, bylo k němu i předstan. A ten byl celý rok prostě uklizený, protože jsme vůbec neměli odvahu ho postavit. No a dneska jsme tu odvahu dostali, takže Vašek si posekal trávníček před barákem a jdeme na to. Ten předstan váží asi tak 1000 kilo. Já si nedělám legraci, je to nějaký starý předstan, možná stejně starý jako samotný karavan, takže jsme na to docela zvědaví. Doufám, že se nám to podaří nějakým způsobem postavit. No, pojďte se na to podívat s náma. Fáze 1. Namasírovat svaly a přinést všechny tyhle ty trubky. Tak jdeme na to. Fáze 1 hotová. Svaly posílený. Jsme dobrý, táto. No jo. Akorát Vášo. Akorát se to nenatáčí, mámo. Dívej. Jako vy mi to neřeknete. No vy jste teda hnusný. Dělej si ze mě srandu, prý se to nenatáčí a normálně mi to tady spadlo. A oni se mi smějou. To je něco. No tak jsme nikam nepostoupili, jediný, co jsem dokázal udělat, je, že jsme navlíkli tady ten stán, kde udělal si i cvičený šimpánc, ale v ostatní věci, jako je ta tyčovina, který je tady prostě strašně moc, jak na stavbu nějakého baráku,
tak to jsme teda vůbec nezvládli a budeme se zítra muset podívat na nějaký návod nebo někam zavolat a nechat si poradit. To fakt nezvládneme. Barák jsme postavili, stan nezvládneme. No. Tak snad zítra. Přesně. Tak zatím. Tak zítra. Z práci, soudruzi. Já nechci teda už zkusit přehrnout tu plachtu. A tu dá prostě jako plachtu. Na tuhle tu konstrukci, no. A trnou. Těžkou plachtu. Tak my jsme asi dneska skončili, protože se nám právě podařilo ulomit ty cvočky, co tam byly, takže ty se prý prodávají určitě. Ale tak já nevím, jestli budu dneska pokračovat, nebo nebudeme. Už jako jsme právě skončili, no, takže. Takže jsme to krásně urvali, takže. Takže jsme zatku. Takže konec, no. Tak snad příště. Jsme se rozhodli pokračovat. Když nám to spadne, no, tak nám to prostě spadne, no.
Tak přátelé, tak nebudeme lhát, bylo to peklo, hrozný stres a nakonec jsme to teda složili tak na půl, protože jsme měli pár technických problémů, něco jsme zničili i na karavanu, takže to nemáme úplně vystužený. Každopádně zvládli jsme to tak, jak jsme to zvládli, akorát jsme to chtěli vidět, jak to vypadá v reálu, takže nějak tak to vidíme, ten skelet. A nafotíme to a samozřejmě tam pošleme to do světa. Přesně tak, takže kdybyste to někdo chtěl, tak nás prosím vás určitě kontaktujte, protože jsme si říkali, že kdyby jsme tohle měli stavět někde na dovolený a s dětma, tak nám možná ta dovolená uteče a my to tam stavíme 14 dní. Ne, jo? Tak je to prostě dělaný předstan hlavně na pevný stání, když někde někdo stojí, prostě má to jako chalupu, tak si to tam prostě vyladí a bude mu to sloužit prostě na věky. My si koupíme prostě klasický nafukovací předstán, který je složený za chviličku, on váží pár kilo, tohle váží snad víc jak ten karavan, to si ani nedovedu představit, tu váhu vozit sebou. Byla to docela i sranda, užili jsme si to svým způsobem. Já jsem u toho vypil sud piva, vykouřil karton cigaret, párkrát jsme děti tady kolem nás běsnili, takže i ty z toho měli nějaký takový zážitek. Možná i sousedí, kteří na nás tady koukají a sledují nás, tak si asi taky zasmáli. Jo, možná se zasmějete i vy a to byl účel tohohle z toho videa. Tak jo, mějte se a jestli se vám naše video líbí, tak sledujte náš kanál Matasovi na tripu. Čau. Ahoj.